Odejdź, prawy kurnia! Cześć, po ludzi, tady banany, kdy jste ve Vsa 4, dneska jsem tu s Erosem. Nazdar. Jsem tu s Peťou. Sekačka! A opětovně tu máme Bakínku, čo Bakínku? Je, Laňka tady běhá přede mnou. Svině, pojď sem! Pojď sem! Hej, běží k tobě se mi. Čau lidičky. Počkej, kde je ten sud do té jeskyně? Čukejte mě do pičky. Jerosi, kde se... Davide, koukni na tu mapu, kde je ten... Potřebuji se napít. Pojď sem, ty svině skurvená. Mám mapu. Já tě chci sežrat. Kde je nejbližší jeskyně? Tady někde by měla být blízko jeskyně. Hej, ona mě furt utíká, to není fér. Ale, Grosko, buď chcípneš ty, anebo já, na hlad. Jo. Peťo, máš sluchátka? Cože? Máš sluchátka? Jo. To není ode mě ta ozvěna, v pohodě. Hej, ta svině běhá ve vodě, je to normální? No, mi se seklo, to píč. Našli jste někdo? Oh, už jsem jednou seklo na červenou hlavu. Ochu! Co to je? Pojď sem, ty svině! Kusy. Já jich zabiju, mrtka! Už jsem jednou mrdnul. Peťo! Pípni! Peťo, no? Něco vedu, pokud to co vedeš? Já Rusku, kde seš? Fuj. No tak nechoď ke mně, já tady zabíl Maňku. No kde je jeskyně? Kurva, ještě po třetí. Ty svině! Davide, kde jsi ty? Jeskyni. Pojďte pro mě. Ono mi utíká, ne! Pojď sem, ke mně! Na to se vykaž. Ke mně! Peťo, vykaž ty se na to, jdem do jeskyně. Ne, ta bude dobrá, fakt. Já s toho udělám jehněčí, když je to Laňka. Tak mi jdem pro Jerose. Tak jo. Kurva, potřebuji se napít, vyktat. Vole. No. Je normální, že mi zvířata měří, mizí před ksichtem. No tady v té hře jo, asi. Jo, aha, tak jo. A já nemůžu najít vstup do té jeskyně. Davy, nechceš vylez na kouku z té jeskyně? Když mě uvidíš, tak jsem u ní. Víš mě. Jo, běžím k tobě, Peťo, pověď za náma. Jo. No já jsem v té jeskyni, jo, je tam prostě... Ty kámen, jsem... do něj udělá díra a tam je lano, jo? Jo, jsem u toho, Peťo, pověď ke mně. Halo, mejdej! Halo, mejdej! Peťo, pověď ke mně. Jo, už běžím, nežme na mě. Ty, běž. Už jsem tady zas. Jo. Ajaj. You don't run it later. Dar. Nazdar. Wee. Jseš tu? Tak jdeme tady do jeskyně. Kde? Tady. Jo, tady. David, ty čekáš dole, nebo jsi šel naproti Jarosovi? Ty čekám dole. Já jsem ohýnek. Hej, víte co, nikdy nepochopím. Ne. Jak to, že když se spouštíš toho lana, takže ti to bere staminu? Taky nepochopil, a šel to bych... To nedává smysl. Šel bych pro toho Jerose. Tady rozbil komp. Jdem pro Jerose, tak te pojďte. Nesmíme zachraná mise. Ne, to je dobrý. Ej, k čemu mi budou prachy? Rozbíjte když jsem na opuštěném ostrově. Na bombu. A tady jsou zmrdí, ne? Jo. Tady jsou zmrdí už. Já si tady koupím od těch zmrdů bombu, nebo jak? Ne. A, tady je. Au, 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 au. Hoši, něco jsem našel. Fuj. To je. Co tu, hoši? To jsou srdíčka. Kde jsou? Já jdu sejmout. Pojď sem, svině. A tu běhá taky, kámo, ty pojď. Já se bojím. Jdem po nich? Ty vole, kolik chce hitů zmrt? Nevím. Kde je? Jo, tady.
Dávám mu hudli, pojď. Au. Přestaň tady řvát na mě, hajzle. Nebo tě dodělám. Davide, pomůžeš mi? Je. Mě zasnul zapalovač. Davide, pomoct no. mi. Jsem dole, zapol. To přede mnou. Pojď mě přijít, prosím, tě vyvednout. Rozsekáme ho na sračky. Piču, tady je dost. Další. To je v pohodě, jsem umřel. Vy jste mě nechali zabít. Kurva, ho nevidím. Už jsem mrtvej. Ne, já jsem mrtvej. Já si vezmu tvoje věci, nevadí, ne? Jo, vadí. Já jsem je nevzal. Ne? Ne. Já ani nevidím. Já tak ne, skoro. Jak to jsi umřel? Ty jsi dělal zvednout, ne? No, když jsem ti říkal, ať mě zvedne, že jsem dole. Že zaptám toho a zvedni mě. Jsem říkal. To jsi neříkal. No, já jsem to nejdřív musel zabít, ne? Co to, kámo? Proč je tady tolik těch rukou? To nevím. Vy jste sebral někdo mojí mrtvolu? Ne, ne. Já na těch rukou je tady málo, k těm hlavám. To asi byly samý bez ruky lidi. Co to tady svítí? Lepka, aha. Jde to někdo zase ven z té jeskyně. Jdem dolů, nejdem dolů. Tam nejsem. To nevadí, tak jdem dolů, ještě víc. Tak na mě počkejte, ne? Tak čekám. Dobrý, vylezeš prosím z té jeskyně, tam trefím. Já hraju na bezďáka, teďka simulátor. Ha. Bezdomovci. No, jdu. Nebo ti mu navigovat, počkej. Mapu. Jarosy? No. Už ti někdy někdo usek sekerou, sekerou hlavu? Ne. A chceš to vyzkoušet? Trochu doprava zatoč. Takhle? Ne, zleva, zleva. Z mýho, teda ty doleva, u mě doprava. Jo, ani tak šikně, rovně. No, no, rychlejc, no, rychlejc, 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 ještě. Stamina, rychlej. Stamina. Ještě, no už bys tam měl být. Teď, ne, teď. Teď jsi nad tím. Pod jo, tím. Jo, tady, jo, tady to je. Parád. Tam vles. My tady máme s Jarosem intimní chvilku, přestaňte nás rušit. Já bych zhasnul. Akorát si musím rozsvítit lampičku, abych vydal na klávesnici. Chceš v jeskyni? Takže jsem zhasnul. No, ne na druhou stranu. Jdeš na špatnou stranu. Proč by tu někdo dělal dva táboráky? Jen tak ze srandy. Rovně. No a pro s tou vagínou a prostě u nás. Jo, jdeš ty jeskyně, už vím. Tak já jdu. Co tady máme ještě? Já chci tady něco čornout. Já už tady vidím ty úchyly, já si vemu tady svoje věci. Ty máš tu tvoji zhnilou mrtvolu. Jo, děkuju. No, ale zhnilou. Je, dynamit. Tohle ne, jo, je baterka. Já jsem našel baterku. Oh my god. To je tohle, vole. Čokoláda, aha, Hej, může se vybít ta baterka? Jo, jo, máš to na baterky. Aha. Cože? Já jsem našel lak na vlasy, kámo. Oblečení, ukáž. Jsem hezkej? Jdeme teda, teď máme ty baterky. Pohodě, já radši si vezmu zapalovač. Počka, kde byly ty baterky? Ty vole, to se vybíje rychle jak svině. Už mám jenom 97%. Píš tady děle dolů. Já spadl. No. Chytrej. Jseš noklej? Ne, dobrý. To vede ještě víc dolů, jdem tam. Jdem jo, tam. Jo. No ty král. Je tam něco? Jo, bojím se. Ne, co tam máš? Je tam tma. Aha. To je dobrý. Něco velkýho tu je. Uhni! Nechci ty lepky. Help me. No, i když ne, nechci lepky. Jsem dole.
To je ta dlouhá cesta? Tenka obří místní tunel. A to tady obří jak svině. Ty vole. Proplav. Já nevím, jestli se mi to chce proplavávat. Svítí ta baterka i pod vodou? Jo. Měla by. Jo. Ale tady je obrázek, tady je obrázek, křížek tady u mě. Vaši křížek, pojďte se ho vzít. Já mám dýchací přístroj. Nějaký. Kde jste to vzali? Takže to znamená, že nejsem u tebe, ale u Petra. Hej, jak dlouho mi vydrží? To budeme potřebovat na ten průplav. Kudy? Kde ten průplav? Tady tudy. Za náma. No ten jsme průplavovali i bez toho, ne? Bez těch kačáků. Ne, to byl jiný, to byl jiný. To hey, jak si dám ten dýchací přístroj? Počkej, no ty vole, to je hodně dlouhý, na mapě to má, no. Hej hoši, no, jak si dám ten dýchací Ale, přístroj? Dáš inventář, no. Najdeš na ten dýchací přístroj je nahoře vlevo a dáš levý tlačítko, oblec. Jdeme hoši! A já ho mám na sobě, ale jako aktivu. Vlezeš do vody. Vlezeš do vody, aktivuje sám. Tak já si vezmu ještě baterku. Ještě na data plynová bomba na to? Ne. Tam je. Plynová bomba, chceš pěstí? Plynová bomba. Já ho zabiju. Ty píťo, plynová bomba. Za prvý je to vzduchová lahev a za druhý si kokot. Ne, on by si dal nasadit plynovou bombu. No, se já ti dám plynovou bombu do prdele a zapalím. On by spáchal sebevraždu. Hej, já jsem potapěč a nevíš, jak mě tohle z toho uráží, ty vole. Plynová bomba. Bude blbej, ty vole. Kotola napadne. Zámejští to jsou, vole. Prej, plynová bomba. Tam jsou mimina. Plynová bomba, to je do grilu, ne? Ty pičo, do ní. Jo. Čau, hoši. Je mi zima. Davide. Pojď sem. Koukni si, co mám. Co? Baterku. Ne. A co to je? Hlava? Je, ta roztomila. Píš bohý, než bychom potřebovali. No. Jo no, potřebovali. To je v tý bedně. Jdem dál. Aha, vůbec nic. Je to je spousta flér. Vole. Fakt, já chci fléru. Jak se zapaluje L? No, hele, musíš si ji dát do ruky. Jo. Ne. A já bych asi udělal ten. Kolik jich můžu mít? Jak jste zapálila? Pravím, ne. Neřvěte ty vole, teď jsem se málem posral. Asi, pojďte se ohřát, asi. Víc světla! Víc světla! To je červeně nasvícený jak v nějakým bordelu. Jo. To je blbec, vole. To je jako upetí doma. Drž hubu čuráku. Kde je Petr? Tady je. Petře, kde máš plynovou bombu? Inventáři. A není to bomba, je to lahev. A vzduchová. Teroristi mě naučili něco jiného. Ježiš, to je debil. On zhoří. Já bych teda asi pokračoval, ne? Hele, tady je... Já jsem pod vodou chci play. Já se ještě ohřeju. No, já ti nevyšlenu podvodu, ty debila. Já jsem chcípnul. No, hej, pokud se nemýlím, tak tu fléru můžeš mít i pod vodou, ne? No. Jakože asi jo, ale mě se nechce moc valizat z toho letadla v noci. Tak plujem dál. Dobrý, jdem do prdele. Já bych počkal na Jarose. Kam dál, jako doprava? Dělej, Jarosi. A mě byste asi čekali hodně dlouho, protože je noc. Hej, kam dál? Tady to ještě pokračuje tím ten průklad. Aha. Hej, jakže dám tutu? Za mnou! Jo, aha. Kam? Za Davidem. Dobře. A. Tak prej fléra nefunguje. Ve vodě. Jo, říkali. Já jsem si toho všiml taky, Peťo, neměj strach. Jak nemám tu masku na oči. Jo? Nikdo běžte pro mě. Já. No. Ty píze. Další oheň udělej.
Jak jsi na tu kravinu? Ale Anna má to nějaký druhý chod, ne přes tu vodu. Neví, no my k němu jdeme. Jo aha, tak nejdeme, protože nemáme za... Jo, tady to končí, to... ale. Jdem to dohrát, Oši. Ty vole! Co? Tady si... Jdeme, holky! Kde to končí? Co končí? Tady to končí. Co končí? No tady můžeš skončit tu hru, když půjdeš dál. What the fuck? Pokud se nemýlím, tak mentovi to trvalo asi tak 853 tisíc dílů. Jenom ten, ta konečná část. Halo. Halo. Benzín! Plynová láhev, ruč. Je, bible. Názor plynová láhev zvítězila. Plynová láhev, já ho zabiju. Další bible. Tak je to teda zvuková bomba. Hej, tak to jdem dokončit, ne, tu hru. Je Rusku. Což je tahle? Jeros. Nepotřebujete se ohřát? Ne, já bych rád dokončil tu hru. Hej, tak co bude? Já se tady hřeju. Ty vole, tak já jdu taky. Já jsem letadlo, eh? Jo, benzín u ohně, dobrý nápad. Jako za mlada. A pak i ne, tady, blbec, jak vole. Se jsem dostal. Tak jdeme pak jinou. Hele, Peťo, pamatuješ si, jak jsem si rozbil tu držku v, pojď za mnou. V řepici? Až moc dobře. Stůj, Jardo. Ty měl díru v držce jak do prdele. No, jako do té tvojí. No, jdeš za mnou? Asi trochu menší, no. Ale... Pojď, ran. Já jsem někde sebral sekeru. Tak hovno, prej. Pečo, koukni se do inventáře, jestli máš taky sekeru. Ne. Bakino, máš sekeru? Jo. Jakože ji nemá Peťa. Vzal si ji tady odsud, tady? Peťa je asi divnej. Peťo, tak tady si ven, tady by měla být tady. A k čemu mi bude, když to jdem dohrát? No, vem si sekeru a... Nemůžu to dohrát. Máme tu kartu nebo ne? Máme. Fakt? Jo. Takže dnes je vybavení na to, aby tak jsme byli asi 50 tisíc tam těch. Zbraní. Jo, máme, v pohodě. No, jen aby. A kde tady. Je... Kudy? Tady? Do vody. Jo. Ne, tady je to, vole. Tady. Nebo jo, ne? Aha. Jo, ne? Ne, jo, asi jo. A jsem někde úplně v prdeli. No, tak dolů. Do vody? Jo. Pořád dolů? Já jdu za bakinou, teda. To má skákat nějak do té díry, ne? Kde je bak... Tady je. Kde jsi? Tady. No, veď, ty. Já se potřebuju nažrat. A ti potom dám, musíme to proplavat prvně. Plavu za váma. Východ. No vy tam k tý laboratoři nějak proplavete. To já nevím, Miros. Na kam teďkon jdete? Za Davidem. A ten jde kam? Ven. A ty jdeš pro Jarose teda? No, počkej. Kouknu, vylezu nahoru, kouknu na mapu. Čau. Čau, Peťo, pojď nahoru. Hej, nevrátili jsme se nahoru. Ne. A co nahoře jako? Asi pro Jarose jdeme. Je noc. Je noc, to je skvělý. A když je noc, tak to znamená, že tu běhají parkanti. Ne, to by mě nenapadlo. Tady je čokoláda tu stíně, je to až vlezo. Mě by nenapadlo plynový bombě říkat vzduchová.
A je debil. Tady to vede kam teď? Ty se ty... No, zase pod do té vody. Tady by měla být čokoláda na zemi. Pohodě, já jich mám asi 5. Tudy. Zase... Takže zase tu masku? Jo. Musím já sadit sama, že už do vody. Ještě se dám pálenku. Takže chudák Jeroz je vevnitř, no? Venku teda někdo. Venku, my, no. A... Taky. Ty vole, to mám zase plavat? Ty vole, ten malá škvíra. Vído, pojď ke mně, vidíš to? Hej, a... Pojď, jo. Asi zkačím vás. Já bych rád něco věděl. No. Kam jdeme? Nahoru. Nahoru. A proč pojď, nahoru? Pojď za náma. Ke svobodě. A proč to ne... A proč to, vole, ne to, nedohrajem? Pojedeme úplně kudy, dobře. Jsem v rybníku, ale tak ne. Hej, hoši, proč to nedohrajem? Tam nebyl konec. Tam nebyl konec. A kde je? Někde jinde. Ten je v té velký díře, myslím, ne? No jo. Kde Jeroz je svůj kusek od tady. Jo, já mám mapu té velký díry. Jerusku. Já nevím, kudy tady. No, pojďte ke mně. Tam je taková dírka, musíš plavat nahoru, a je tam asijská dírka. Jo, dírka, a když ní doplaveš, musíš dát to Ečko. Jsem letadla. Jo. Mně už dochází kyslík. A také životy. Musíš plavat co nejdál a tam nahoru úplně, jo. Jsem u té dírky a nic to nedělá. Musíš... Tam musíš smáčknout. Jo, Ečko, už to mám. A tam vyplaveš nahoru a přiběhni k nám. Jsi škripl, fakt že jo. To není ale... Oh my god. Zvenku? Jo. A tohle to je ale ta velká díra, vole. Jak do prdele. Nebo ne? Ne, tak, ne, ne. Ne. A ještě tak tu máme jednu jeskyni, kterou jsme neprozkoumali. A to mě nezajímá, to chci dohrát. Musíme... Chce? Dohrát. Jo nebo ne? Jo, chci. Tak za mnou. Tak můžeme to zkusit. Já mám někde tu mapu, vole, tý velký díry, jak do prdele. Seznam tak... pasažérů, to mě nezajímá. Já mám taky ty mi ho kresby. Jo. No to se vykašli, přijď k nám. Vole. Tromy a vole, velká černá díra. Kvělý. Vybavit, vole. Tady už je to, jo, nebo co? Ne, tady je letadlo. Hoši, víte, co znamená dohrát? My čekáme na tebe. Tak jde? Já jsem tady. Jo. No počkat, já se ohřeju. Když už jsem tady, počkej, já si dám pálenku. V pohodě. Jdem. Tak kam? Za Davidem. Za mnou. Dobře. Za bakinkou běž. Počkej chvilku, mapa, dobrý, dobře. Nahoru. Každopádně já si myslím, že nejsme schopni to dohrát ani ve 4. Proč by ne? Ment to dal s gamerem a to jsou trapáci, takže pohoda. No, ale tak oni měli mačet ty motorovky a všechno tohle, jo. A bomby. To nevadí, nepotřebuješ. My jsme rádi, že máme naposraný molotov. To nepotřebuješ, v pohodě. Stačí ti sekera, obyčejná sekera, v pohodě. Já mám třeba tečko, nemám... Nic. To je ta velká díra? Jo. Tam trochu kolečko okolo. Už jdu za váma, já jsem se jenom koukal do inventáře, v pohodě. To musíme skočit do prostředka, ne? Ne, nemůžem. Tam no, proč by ne? Neskočíš. To nevadí, tak tam doplaveš. Jak? Nevím. Není tady v té jeskyni ta motorovka? Je to možný, jsme už měli, ne? Měli, ale tak to jsme měli v jiný mapě. Jdem, ne? No jak se tedy dostaneme tam do toho? No už tam jdeme.
Ale počkej, já tam zkusím skočit. No, abych to nedělal. Proč ne? Tak jenom. Přijdeš o věci. Já už bych tě navracil. Přijdeš úplně o všechno, co mám. No a tak jak jinak se tam chceš dostat? Tam. Tak vůbec za náma, jeskyní, tam projdeš jeskyní a dostaneš se do té díry, víš? Jo, do dírky. Praček je to, já nejsem tak namakaný v cíře. Ty vole, to je díra jak vole, tvojí starý. Jsme u toho, Davide? Ne. To bylo na tebe, Kvido. Ne, já teď, když seš potápěč, tak máš přístup k plynovým bombám. Ne, myslím tu tvoji aktuální. Jo. I když ji neznám, ale v pohodě. Do nedávna byla pane. Jo. Tady. Potom jsem ji poznal já. Bakino. Mm. Potom to nějak... už pana nebyla, no. Bakino. No. Takhle nějak to bylo s Kainou. Ty. Ale nechceme si to tady pro jistotu uložit. Hele, vy mladý ucha, přestaňte si tady předávat zkušenosti, jo. Jste na tohle, jste ještě malý. Jde do díry? Mám tady za to rozbiju oheň. Já bych si to pro jistotu tady uložil. Haaaaa, vtipé vylez, vole. Tady, ta díra do prdele, jo? Ne, tady tou dírkou a získou půjdeš do té díry jako prdele. To se zničuje ten oheň, do piči. Tak já jdu. Já potřebuji gifnout papání. Hej hoši, ale pojďte se mnou, udělejte něco. Sek jako svíňa? Proč ještě nejsem dole? Nějaká, dobrý. Tak to je nějaká mega díra. Dobrý, není to zase tak hluboký. Aha. A kam teď? Jo, aha. Ještě dolů. To zase co nebylo. To? Co to bylo? What the fuck? Tu dropy? A ještě dolů. Ježiš, to je blbec. Dobrý, takže jsem to. Aha, zase voda. Vzduchový bomby. A tak dále. Je! Já ji nemám vykumbu. Chvilku! Já chvilku. Jaký vyměním? Použít. Jenom v pohodě, jo? Davide, plavu správně? No nic jiného, tady já... Tady je nějaká tady ponorka. Vem ji domů. Ne, nemůžu. Já doufám, že plavu za váma správně. Tady nahoru. Ochu, to... tam je takových mimin. Tam je fakt hodně mimin. No a ty ti nic neudělej, ne? Ty vole, teď jsem se malem poptal, triple. Ty krása. Jo, píči. Ale benzín, jaru. Kde jsou ty miminka? Tady v rohu, naskládaný. A proč to neřve už? Tady, děti, tady. Kde je zas? Kam, co, kde tady já, proč? Tady projdeme azijskou dírkou. Tě mám rád. Špatně, špatně. Špatně jdete ven, špatně. Oh, kámo. It's a prank. Ty vole, protlač se ty buste. Uni. Hej, někdo dá mi něco k pití. Ty vole, to je nějaký hluboký. Neříkej. Tam jsem asi úplně neměl skákat, no. Ty zaskočil? Ne, neskočil. Ale předtím, jak jsem chtěl. No, co by byl blbý nápad. To tady je. Obrázek koukám. Dynamit, nebo? No. Jo, je to dynamit. Je to dynamit? Je to dynamit. Má někdo papání? Jo, já. A proč já mám jenom světlice? Tady je dynamit, tady ho musíš sebrat. Tady jsou ty, mňam plechovky. Kemu mi bude zkombinovat světlice? Sámo, to nevíš, ty to můžeš zkombinovat. Víte někdo, jak se dělá brnění? Hej, hoďte mi někdo hadr, já si chci udělat vole molotov. Kde máš dynamit, vole? Světlice tam jsou. Ne, tak to nebyl dynamit. Je, limči. Prej dynamit, hej, já jsem si těšil na dynamit. Našel jsem fotku. Jsem zklamaný, já taky. Já kudy dál, Davide? Skočit. Hej, hoďte mi někdo hadr, prosím. Co? Adr! Co? Adr! A kde tě mám kouzit? Tady, díra! Tady! Tady! Jo, tady. A já chci hadr na molotov! A já chci papání! Já chci pnu! Papání! Kde je díra? Jo, tady papání! Čekej, zmrde!
To je zkombiva v misku, sušenku, sušenku, sušenku. Jsem tady. A je tady dlouhá cesta. Tak já jdu dát Peťovi ten hazer. Dej mi hazer. Počkej, dám si to. Taště se to. A je tady svítící lepka. Jo, dí. To je normální, jo? To je zase zase to. Jeroz to má bez tak nabindovaný. Zase. Dávej. Děkuji. Kamo, tady už mě nic nemůže překvapit. Let's go. Kombinovat. A dolů. Sko- a, dobrý. Co jde po stěně. Kurva. Kombino- a. A teď vybavit. Pišo! Ty vole, hej, přestaňte do toho kurva řvát, nebo vám ty mikrofony narvu do prdele. Poběžte, tady nic není. Mi to skočilo na držky. Je, já jsem malem spadnul. A jsem chtěl skákat už dolů. U nás nic jiného nezbývá, co? Tam je voda. Tamhle je lano. Myš, lano? To tady řveš ty malá svině, cípni. Tam není voda. To bychom asi měli obejít. Voda to ještě řve, pojď sem. Ty svině. Cípni. Tady je. Parkour. Proč to má ten ocas? To je něco jako můj ocas. Asi jo, no. Na dítě to je docela velký ocas. To jako... Ježíš, tady je další ta svině. Skočil jsem dolů. Dobrý. To mi jméno za tebou taky. Hej, kam mám plavat? No počkej, my už za tebou jdeme. Jo, vy jste ještě nahoře. Jo, já jsem to skočil, ježíš, vy nejste vůbec žádný kaskadéři. Vy jsme mysleli, že tu voda není, ne? No je, ale. Čeká. Hoši, už je mi zima, dělejte! Čeká. Ty vole, to je zmrctvo. Jsem tam. Jo. Kam teď? Do vody. Ne, fakt. Tady. Tak kudy? Kam mikro, zas? Mikrodírka. Ty vole, víc dolů. Víc dolů! Já jsem se nadechnul. Koši, vy jste pěkně dementní. Právě, yeah. Já to na ní. Já to věděl. Kudy teda kurva, vole. Vlez tam. To na ní. Ale jste tam. Já to nemůžu taky najít. Hej, tak vole. A je to vůbec tady? Tady, tam to nahoře. Voláně. Ty vodě nic na ní. To se spletl. No zabiju. Ale, já bych dal na chvilku pauzu, aby si došel na cigaretu. Ne, ne, vůbec ne, nebudeš kouřit. Ne, to už dohrajeme. Jo, jo, to už dohrajeme. Právně. Já bych to nechal na další díl. Dobře, já můžu jenom do 9, víš? Zapomeň. Aspoň díky počítači nebudeš... Vylez po tom laně, buďte. To jsem řekl. Dobrý. Vem se na druhou stranu. On jde špatně. Já spadnu. Dobře ti tak. A kam jako tady? Přestaňte sem po mně házet ty sračky červený. No do dolu, skály přeci. Dolů. Jeroz dolů. Jako skočit. No. Ne, slez po laně. Kecám nahoru, vole. Nahoru. Tak, dobrý, tak přestaň to vejtit. A kam máme jít tady? No tak, teď to vyskáčete, ne? No, skoro to bylo. No si no. Dělá prdel, nebo já nevím. Já nevím, počkej. Tady jsme to obíhali, kámo, tam jsme přišli, tady jsme to přeskakovali, ne?
Já jsem myslel, že to je někde v té vodě. No. Tak tady mentí. Je to v té vodě. Hej, já vás rozsekám. Já jsem umřel, kámo. Jak to? Jo. Já jsem skočil do té vody. Já taky. Ne, já... Jo. No to... Já musím končit, aby konekl na příště. Ach jo. Jo, kusí. Tak jo, no. Máme to uložený? Jo, máme. Půjdeme ty vci, kámo, nějaký... Úplně najetý tady po mně jdou. Kuro, to. Takže my, takže lidi si tady s váma končíme a tím dá. Kdo říkal, že končím já? Já? A tak jo, promiň.